Zdarec palec, já jsem pakový fotograf a ty si zprávě pustil mu pokec tváří v tvář. Ok, časově, hodina YouTube a pak prostě jakoby patron část, to, ale většinou to tak hoďka jako, na půl dvě, max, jako to mám prostě že... víc jako lidí stejně nesledují. <laughs> něco, co tě zajímá, co se chtěl zeptat, než začneme? Asi ne. Máš nic, Asi nemám nic, jakoby. Něco, co bys chtěl zmínit, nebo tak, <laughs> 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 Jo, jinak prostě je to pokec, Můžu. jo, takže, jo, to je tvoje. A, je to prostě pokec, uh -huh. takže když se bych něco zeptat tý, tak se klidně prostě ptej, nemám nachystané žádný otázky, jako bych tady do tebe začal vzpat, jo, kolika za čas a tak. Jo, jo. jo. A ale jsem no, to moc prostě se na to ptej mě, to jako jedno. <laughs> jo, ale jakože nemám prostě napsaný, co mám. Já nemáš, to, jo. Protože mám radši, když tak jako plynulý, jako Prostě se pokecáme uh -huh. a můžeme kecat o zářívkách ve finále. <laughs> Jo, takže prostě je to fakt Dobrá. bez příprav. No, takže když tě něco bude zajímat, tak se klidně přejí. Super. A zatím vlastně teď nic na práci bych měl ještě říct. dobře, dobře, dobře. <laughs> takže... Jo, jinak kdyby ty já jim záchod, cokoliv, tak prostě jako to přerušíme. Tak to asi využiju rovnou, tyjo, po, té, po té cestě, jestli můžu někde? Tam ty druhý dveře, z... ty zadní. Jo, děkuju. Dobře. Ale já potíš? Když potíš ateliéru? Uh, tomu asi ateliér úplně. A, co? a, a jako spíš jsem si to udělal, takže jsem, jsem se nastěhoval zpátky do Brna, asi rok zpátky něco. Hmm, hmm. A já jsem jako docela minimalista, takže jsem měl volnou stěnu. <laughs> tak si měl tam hodím prostě pozadí <laughs> a když bude prostě hnusně, tak to bude tak kam se jako zašít a něco jinam fotit. No já si furt no venku, a, že? jako radši fotím právě ale venku, a, ale to jako, docela často, než jsem jako vůbec plánoval, že jako jo, jo. designovou věc, než, <laughs> Jen tak vyplnit prostor a závěr je to využitý až moc. Jo, jo, jak tak, tam čekal jsem spíš že to bych, jednou za čas, ale vždycky ho oh, no, bych radši bavit vnitř, jo. <laughs> Takže tak, ty no. Dobrá, nic, začneme. jo. Ale teď tě zbytečně na něco, co bychom se mohli pak ptat, jo. Jo, jasně. Během toho by to bylo pro no, taky jsem zažil, že jsem tady v hodinu kecali, než jsme začali. <laughs> Pak jsme začali, mm, na co to je, kdo řešit hlavně. My si to všechno řekli jo, v té hodině bez kamery. Jo. Takže tak. Tak jo? Dobře, super. Jo, Honza Sedlák. Honza Sedlák. A jo, my nějakou kravinu. Ok, tak jo. Takže vítám vás u dalšího pokecu. tváří v tvář, kam si poznal tady Honzu Sedláka. Čau. Ahoj, díky za pozvání. Bavit se budeme asi hlavně o malování tentokrát, nebo to úplně o fotce. Dobře. Tak co tak nějak jako děláš? Uh, snažím, já bych to popsal. Uh, snažím se, aby ty motorky vypadaly líp, než vypadají originály. Paribnály. A ty helmy, protože nekaždé se líbí design originál, jakože z fabriky, tak se snažím, aby to vypadalo tak člověku na míru, aby to lahodilo oku. Okay. A říká se tomu teda... Airbrush. Airbrush. Jirlo, to děláš? V červnu to budou čtyři roky. A ty. A dva roky pro veřejnost. Předtím to bylo tak mm -hmm. jakože pro kamarády a pro mě. Jo, a my čtyři roky tady v tomhle, tom, je to jako dlouhá doba, nebo je to furt v začátku? No, furt se mám co učit, jako furt je tam, jsou tam rezervy, které potřebuji jako by, vypilovat. Jasně. Když se vrátím po, jako by, k začátku teda, no. a zeptám se tě, co tě třeba jako bavilo na škole jako za předměty. Tak přestávky, klasika, přestávky. ale jinak no. jako vytvarka to nebyla. Vytvarka to nebyla, jo? Ne, to mě právě Víš, Když já řeknu takhle mě, já malovat neumím. Aha. Jako když mi dáš tušku, ať něco nakreslím, nebo něco takhle, ta to vypadá jak, jak dinosaurus. Vždycky. To, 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 je, to je, strašný. Ale toto čirou náhodou mi jakoby jde, když to řeknu takhle. Jo. A jak teda, jakože, když ti tohle jen jde, jak je ten postup se to naučit, nebo... Kdybych, no, třeba já chtěl začít, jo. tak jako co bys mě do doporučil? Uh, vlastně. Samozřejmě, hm, vezmi, koupíš si jako ten set, tu pistolku, kompresor, barvičky na to, oni jsou už takové, jsou přímo barvy jako by garbrusy. Mm -hmm. A zkoušíš. zkoušíš. Prostě najdi si, někdo to dělá tím, že si třeba vezme pistolku a zkouší tečky. jenom ať chytne si do těch prstů, aby vlastně mohl ovládat tu pistoli. Já to jsem to třeba takhle nedělal vůbec. Já jsem si vzal, to byl vlastně tenkrát, vzal jsem si, myslím, Jokera, jsem dělal tenkrát mm -hmm. na obraz a zkoušel jsem to. Prostě. Jo, takže zkoušel na plátno? Nebo já ne? jsem zkoušel. Jo, prvně. Pr úplně první byla Helma. Prvně. A potom to byla sousedová, a potom už plátno jsem měl, myslím, dva roky a pak jsem přišel zase na ty helmy. No, takže jsou dál jen tak jako hned ze No, já jsem byl u něho na kávě a on celá rodina jejich jezdí na motorce a tak mistrčil, mi strčil, však mi říkal takový, a ty máš airbrush, říkám, mám, no, takový, no, tak mi zkus něco udělat. Já to neumím, že? A, <laughs> a on tak, se to aspoň naučíš, říkám, dobré, tak jsem to zkusil a někdy to začal bavit. Mm. Že já jsem si to koupil a pak to rok ve skříně, protože to jako to bylo hrozný. <laughs> to, na to jsem nebyl dívat. <laughs> a jako asi docela rozdílné jako plátno a helma. Jo, postupě... je, je to rozdíl, ale to ovládání té pistole je stejný. Je. Takže člověk si... Protože plátno stojí parkouru v závěru. Hmm. Takže, a ta helma je trošku dražší věc, takže jsem potřeboval něco na něčem trénovat a to plátno bylo nejlevnější. Tak jsem šel po tohle. Jasně, říká, že je drahá věc a když se ti jako něco nepovede, tak to jde z toho sundat dolů, nebo ne to překresluje, nebo... No, nesmí se ti to stát. Jasně. <laughs> Kolikrát je takový problém, že je fakt lepší to obrousit a začít znova. Jasně. Jako, malo, dá se to spravit něco, ale ne všechno. A nebo časově je, je rychlejší to obrousit a udělat to znova. A ty vlastně, když dostaneš na helmu, mm -hmm. tak že u... Jak ten postup, Jak než začneš na něm dělat? Jo, to jasný. má nějakou základní už prostě nástřík má, že jo? Ta helma má. No, má vlastně někdy něco. Jsou vlastně jsou lesklý helmy, jsou s, les, s vrchním lakem jejich, pak jsou matný a pak jsou pogumovaný. Když je pogumovaná, se celá musí obrousit úplně na základ a pak se teprve může dělat, ale úplně ten první začátek, jak když jdu do dobu, tak ho musím rozebrat. Celou rozeberu, oblepím, zamaskuju, co potřebuji, aby zůstalo a pak se začíná od začátku úplně to obrousíš, dáš základovou vrstvu a pokračuješ vrstvama. A jasně, když teda děláš na ty helmy, děláš tam helmy nebo děláš něco jiného? Kapotu jsem dělal, no. motorku mám teďka celou rozdělanou, asi se nebráním čemu. Já, Takže... Na, na čem drží barva tak? Č... Jako? Teoreticky tohle drží na všem. Jo? Jo. Kromě gumy samozřejmě, ale jako, že takových pevných materiálů drží asi na všem. I trička jsem dělal. Mhm. Hezky. Takže se vrátím ty té teda ještě a potom teda dobře, rozebereš ju, si to, máš tam nějakou tu základovku a si jako nějaký šablony, aby se jako vlastně, nebo to jdeš jako od ruky. Uh, první co je, tak si vytisknu, když chce nějaký obrázek, tak si vytisknu třeba oči, uh -huh. ať jakože vyříznu si oči, udělám si šablonu. Abych vlastně neměl oko tady a druhý tady. Jasný. Ruku, jo, takže takhle. A pak jdu od ruky. Sem tam si pomůžu šablonkou, abych měl pěknou hranu, ale uh -huh. jinak uh, všechno rukou. Jo, takže všechno se to dělá ručně. ručně jo, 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 jo. Jo. Jelo to zabere, tak ty takový. No, Já mě, že to asi různý, že? podle toho no, to na té no, hře samozřejmě. Jasně, Podle, ale... podle toho, podle, uh, podle návrhu, ale minimálně ten týden 14 dní. Hmm. Jakoby. Nedělám to jakoby 8 hodin v puse třeba, dělám to třeba 3-4 hodky denně, a víkendy třeba jezdím od, od, večera do rána třeba až. Baví tě to jako takhle? <laughs> <laughs> jo. Proto, jo, jo. Je... Zatím ještě, že není tak helma každá stejná, vždycky je to něco jiného a člověka to baví víc. A kolikrát se mi stalo to, že vlastně jsem byl k tomu takový skeptický, že jsem si říkal, jo, to to se mi moc nelíbí. A pak mi to začalo tak bavit, že jsem mi to začalo i líbit, jako ten návrh, nebo takhle. Jo, a když teda ty návrhy mluvíš, mm -hmm. tak přijde to prostě vlastně člověk s tou helmou, mm -hmm. jak, jakoby řešíte, co na tu helmu dát, on ti přijde s obrázkem toho třeba toho Jokera. Třeba a řekne ti, že chci jogera, ale udělej to po svým, nebo ti přinese rovnou, jak by, co by tam chtěl a ty mm, takový překresluješ? Nemám problém s tím, když mě to řekne, nejlepší je to takhle, když mi někdo napíše, všechno se řeší přes Facebook a Instagram převážně, mm -hmm. málo kdo ke mně přijde, to přes celou republiku třeba, ale takže mi napíšou své požadavky, já udělám návrh, nějak to tam poskládám do tu Helmu, jak se mi to zdá a on mi pošl mu návrh, a on řekne: tohle se tu to změní, tohle něco to změní, nebo je to super, necháme to takhle. A pak mi pošle Helmu, až vyřeší se cena, pošle se mi Helma a začne se dělat. Kolik to je, taková Helma? Já no. si to asi, že je individuální. Jasně, od 7 od 7 000, a. je to různý a Helmy začínám od sedmi tisíc. Od sedmi tisíc, to je pěkná Jako Je to drahý, ale, ale zase je to na míru. No, jasně no, ruční práce vlastně. Tak, a tak, a tak. Jako, Ten čas jo. prostě bohužel klasika, odvody státu no, no. <laughs> a, ti z toho kulový, víš, jak to je. <laughs> no, jo. Ty jezdíš na motorce? Ne. Ne? Právě kam ty, se to ptám, to jak jsi ale dneska sněn, nevím, je hnusně a rád bych chtěl motorku, motorku už co, já nevím, 13 let a jsem si ho nekoupil. Důvod? Předtím to bylo od mami zakázaný, to jsem byl ještě hodný kluk a teďka na to nemám čas převážně. No. <laughs> Takže to je zbytečný, aby mi ta motorka stála v garáži a já na ní nejedzbil. Mm -hmm. Takže vlastně jako, máš nějakou třeba helmu jako doma teda, co máš namalovanou? Mám jich několik. několik. Mám jich několik těch helem. Když mám náhodou čas, tak si nějakou svou rozdělám, začnu dělat, mezi tím přijdu do od zákazníků. A vždycky je mezi časy si třeba dělám svoje, z vyplnil čas. A máš třeba jako helmy, co se ti právě vrátí po nějaké době, třeba člověk by přestal jezdit, Hmm, ne, nevrátili ne, mi. Nevrátili, ne, ne, nedali, ne. Nedali. Ale jako některé kusy, to, to je ho, hodně problém u mě kolikrát, že se s nima strašně, strašně špatně loučím. <laughs> se mi to tak, už, jo, ne, že, jako, tak proto, líbí tak chtěla, a rád chtěla, bych ho chtěl i zpátky, jenže kolikrát se ti lidi třeba taky nechal na svoji jako výstavce. Ne, že jo? Ne. To byl taky takový otázek vlastně, jako, jestli pak nemáš takový, že když už doděláš, tak vlastně já jako ti ho nechci dát. Ne? Ne, ne, <laughs> ne, ne, mám s tím problém. <laughs> jako, mám s tím problém s každou co jsem dělal, se mi tak líbila, že bych to jako si ne, nejradši nechal. Počítáš to, kolik jich máš, nebo? Koho to No. Ne. Ne, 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 nemáš ne, jako ne. cifru, jaký bys... Si... Nevím, nevím, kolik jsem jich udělal. Zatím všechny, co jsem udělal, nebo skoro všechny, mám na Instagramu, takže podle toho to je tak jako... Jo, takže ty do musí si nafotíš jo, máš jo, jo, tady tady archiv takhle. Tak jako já ho nefotím, já fotím ho minimálně. Já to dávám kamarádovi, ať mi to vyfotí, protože já z toho šilím. <tězí> Jak je to lesklý no, já to jasný, jasný, se no. odrazí, no. říkám, ne, na, <tězí> <nafoť> mi to. Tak <tězí> <tězí> když máš někoho, ti to nafotí, tězí, jo. Jo, jo, naštěstí jo. Někdy musím já, protože on nemá čas, ale ty fotky stojí za prd. Radši profíkům, ať to dělají ti, co to umějou. Tak ty lesklý materiály fotit to jako Taky už u toho kolikrát nadával, no. Ne, <laughs> vidět všechno, ty, no, ještě to, do je dokulata, ty. Jo, jako, právě to, právě no, tam se všechno lomí, byl by to na svítí, no. že to vidět, je, že... Ne, to ani dělají profici. <laughs> Taky to pak odretušuje, možná ty to trošku si s tím hré, nebo hraje. Jako nebo... hraje si s tím, že, že to napotí, tam mi to třeba za týden, za 14 dní pošle ty fotky, někdy, někdy třeba za dva dny, zvlášť, no, tak to jde, ale je to úplně něčem jiný, než bych to dělal já. Mhm. Uh -huh. To ještě, já něco vypadalo, se chtěla zeptat a ty ne něco. To je jedno. Ty vzpomenem. <laughs> jo, Ty říkáš, že jsi maloval na všechno možný, trička a takový. Zatím jo, no. Maloval jsi na tělo, když už jsme jako teda... Zkoušel jsem to. <laughs> jo. Jako kamarád se jsem zkoušel tetování dělat na jedné hmm. ruce. Opravdě si myslím, že to je napad. Na, na tom, jako někteří asi mají lepší postupy, že já ty postupy třeba neznám, ale nevím, jak mi to ne ne nepřišlo. Nějak k srdci. Ja, takže tím nesměrem, jak by dělal ne, to body painting nebo jako takový. Kdyby jo. náhodou se já nějak to zabředl, že bych se vlastně zjistil ten postup. Přesně, jak hmm. má být, aby to vydrželo co nejdýl a ne, já nevím, hoďku. Tak bych to asi zkusil někdy, ale nemám k tomu teď jako. A, ani prostor. <laughs> ani šanci, teďka na to nemám čas. Co teď maluješ? Teďka dělám motorku, celou. Motorku. Mě jedna holčina dovezla. A co si přála? <laughs> <laughs> no, to mělo být třetím jinak. My jsme dělali návrh, byl návrh na ten, na že chce na tu motorku komiks. Mm -hmm. Něco jak když otevřeš komiksový, yes, tak ne? s těma postavičkama uh -huh. a ty nápisy a tak asi tři dny předtím, než mi to dovezla, mi to změnila. Já úplně tyho hlava taková, říkám, je. Yeah, yeah. Tak mi to změnila a nakonec tam děláme tyma Bartna, ty mm -hmm. charaktery yeah, yes. Takže Takže to, toto to se říká dělá. A vypadá to super. Pak se mi to líbí. <laughs> tak tak. <laughs> třeba uvidíme nějaký fotky, tady dáme tý do toho. No a když právě ty holčičátky změní, jako děti, hodně lidí často třeba, že ti vrací ty věci, nebo nám vrací no asi, jako nevím, jak to funguje u tebe, když, když odezdáš tu helmu. Mm -hmm tak asi očekáváš nějakou zpětnou vazbu od těch lidí. Jo, zatím bylo pozitivní. Ještě se mi nestalo, že by byl někdo jako nasranej, nebo takhle. <laughs> Možná byla, neřekl mi to. <laughs> Ale ne, zatím to bylo pozitivní všechno. Když jsme řešili s jedním klučinou, jsme dělali návrh, že chtěl vlastně svou helmu a předělat dův, že on jezdil motokáry nebo co jezdí. Mm -hmm. A poslal mi, že tam chce že neví co přesně, ale že by tam chtěl červenou, černou, zlatou a bílou. Tak jsem mu to nějak tak sumíroval. Řešili jsme nějaký detaily už potom, že tam potom byly hexagony, nějaký nápisy, jaký ty blbosti, jako závodní. A jak jsem říkal, dobrý, tak mi to teda pošli. A on mi to nakonec změnil, bylo myslím ve středu, ve čtvrtek, já Mě to potom změnilo ty ostatní a já chci jiné barvě. Já víš ty co. <laughs> nakonec se teda nedělalo, jako, že si to nedělalo, jakože jsem rezignoval nad tím, říkám to, to To je domluva úplně. Jo, jako jsou takové situace, kdy prostě komunikuje s těma lidmi má pak si říká, je to jako nemá cenu, abych jako s tím člověkem jo, kolikrát, to dál řešil ano, a ti to odpískáš. Myslím, než... kolikrát je fakt lepší ten telefon položit, jít si na cigáru zapálit, odpočinout si a pak mu teprve odepsat, že to nemá smysl. Čili kdyby člověk musel hnedka v afektu, tak to by asi nebylo moc slušné. Jo, to je pro to mě cením. Dělejte práci s lidmi prostě. Jo, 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 to je jo, způsob, to s těma lidmi no. Ale zase jsou mědy komunikace, že jsou úplně jako na jedničku. To je super. Hmm. No a jako když ti nechají volnou ruku, nebereš inspiraci, nebo, jak je, nebo takhle si třeba dát ty barvy jenom? Hmm. Tak jako jdeš jako sám od sebe, si to jdeš dělat, nebo? Dělám to tak, aby nebo... to líbilo mně. Hmm. A jsem tam, jak, jak se říká, Google, Pinterest. Tak se podíváš, se prostě řekne si, jo, tady ta linka nevypadá úplně špatně, to bych tam mohl dát, a pak si řekne, že to je úplně na prd, to potom uděláš podle sebe. Mm -hmm. A hodně lidí třeba řekne, pošle ti 4, 5 fotek a řekne, takováhle by si mi líbila, to ta část, to ta část, to ta část, si to potom dáváš jako dokupy, a to dává smysl. A děláš to na papíře, nebo to děláš v programu? v tom, v telefonu a v tabletu. Jo, v těch. tam se poskládáš. No, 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 no. Procreate sketchbook a takovéhle prostě to, co je v adekvátní. Je, a děláš si třeba nějaký návrh jen tak právě, nevím, jestli to máš teda část, jo, ti helmy, tak jen tak jako právě si děláš ten návrh a pak až ti nějaká helma, tak tam by tam byl super, jako tam hodím, no, ne, no nemáš jak v tak udělaný nějaký mám, návrh, mám návrhy oddělaný jako bokem, ty, který se řekli, že se budou dělat, tak se udělal návrh, mu se líbili, pak se řekla cena a už se mu to nelíbilo. Takže nějaký návrhy v čuplíku mám, který si možná někdy udělám na svoje helmy, jako na výstavku, ale jinak jako nemám. Že bych si řekl, tohle bych si chtěl udělat, tak udělám si návrh, ne, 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 A lidem dělám na míru, jak se říká, na zakázku. Když si řeknu, co by tam chtěli, tak přesně to. Nenabízím nikomu, že by mě líbí tohle, to by se to musí být taky. Ne. Jasně, to chápu, ale stejně to poskládáš jako ty, říkáš docela tři fotky. Jo, jo, jo. A tam tam dodáš jako sebe vlastně, že A jo? Jo, no, jasně, vlastně. je, to, je to můj styl no, tímhle tím stylem, jako takhle. Odteď nejdál ti třeba jako přišla helma? Z Německa. Z Německa. Z Německa jsem dělal uh, helmu na Harleya. To se mi hodně líbilo. <laughs> to bylo jako super. Sorry, ztratila se cestou, jo. <laughs> ne, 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 na, na, naštěstí, naštěstí došla pořád. Jako myslím, tak my si se nechá. <laughs> jo, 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 jo. A to jsem se no, loučil jako, že fakt jako těžko. To se mi jako hodně líbilo. Možná bym no. mě později později motorku. No. že. Komplet. No, no, bylo by to fajn. Že si, že koupí novou, tak mi ji prej doveze. A máš takový nějaký už udělaný, že by to i s Ne, nedělal Zná. jsem to takhle dělal jsem vlastně jenom, že vlastně pál má motorku a chtěl jakoby tu motorku na tu helmu předělat, aby mm -hmm. to jako vypadalo jak ta motorka skoro. Tak to jsem dělal, ale aby to jako by ladilo, že jsem dělal motorku i helmu, tak to ještě ne. Snad někdy. <laughs> a bylo jen třeba něco, co jsi teda jako dělal a přitom z se začátku si říkám, ty jo, jakže, jo, prostě požadavek člověka a ty jsi nic úplně jako souzněný, vlastně dělal jako jenom kvůli prachu, když to řeknu tak jako blbě. Ne naštěstí, ne, naštěstí, ne, protože není to můj hlavní příjem. Já jsem vlastně jako elektrikář, tak tam to mě jako živí hlavně. To je, zatím je to ještě jako vedlejšák. Já sice jako platí z toho daně všechno, mm -hmm. tohle, ale jako by ne. není to ten hlavní příjem, tak můžu si odmítat. Tak jako nemám s tím problém, jako udělat teoreticky cokoliv, ale furt se to snažím, jako by, když mi někdo pošle a vím, že to je blbost, nebo že to prostě nebude k helmě sedět, tak nějak ty lidi prostě pošoupnout tak, aby to bylo mm -hmm. tak, aby to vypadalo. Jo, a je třeba něco, co bys nedal na helmu? Jako osobně mám hodně velký problém s portrétama třeba dětí. Děti to mě přijde jako divný na tu helmu dát. Jako dělal jsem to jednomu pánovi a on to chtěl spíš jako karikaturu. Mm -hmm. Tak to, to, to mi zase tak nevadí, že to vlastně není to přímo to děcko, když to řeknu baby. Tam jako to je ještě jako v pohodě, ta karikatura. A teďka mi psal pán, že by tam chtěl portréty svých dětí. Za si nejsem úplně jistý, jestli ty portréty ještě jako ovládám takovýmhle stylem. A pak mi si říkám, jo, je takový divný, jako nepřijde mi takový adekvátní. <laughs> Jo, to je spíklad, mě celý, tak, takový tě, jo. morální spíš, ne, jako, jasně, jako chápu. Ale to je jen obrázek, že jo, ale jako morálně mi to jako by přijde divný, no. Jo, je, jako já ti chápu, že třeba tam se jako na ze zbraněma tohle z toho, že prostě bych no, jako fotil holku ze zbraněma. No, jo. Já si jako jedna holka, kterou bych fotil, protože jako má to jako by já na závody střeleckých, tak, mm, tak mm. jako pojmou to v nějakým tom, prostě, že se tomu věnuje, ale jo. kolikrát mi holky píšou, já bych chtěl prostě fotku jenom zbraněma, že to jako letí. Jo, no, jasně, no. jako, ne, jako já jsem ne, tomu pánovi neřekl, ne. že ne. Domluvili jsme se, že to asi uděláme, ale je mi to proti srsti v tomhle ohledu. Jako ne, ne nerad ty děcka dávám. Hlavně málo, na kterou helmu to, to, jako sedne. Protože třeba tam ty helmy jsou tak jako, že zlomený, zkosený, tak vypadá to blbě prostě. No, otázka, si pak s tím člověkem dá mluvit. Tím, jo, taky, že... jako, je to v rámci jednání zatím takhle. Je, Takže uvidíme, jak to dopadne. No. <laughs> jo. Takže tohle z toho nic jiného asi, ne? Nemáš tady nic, co bys si řekl? Nemám asi nic, ne. jako nevadí mi nic. Nebo může... ne, přišlo nějaký takový návrh, který jsi řekl? Ne, no, ne, ne. ne, Jako nemám nic proti srsti, přijde s návrhem, udělám ti přesně to, co chceš. Jako mě to, jak by... Já potřebuji, ten zákazník byl spokojený převážně, ale jako v závěru mě jako nic nevadí. Hm. Mluví se o tom, že teda, to je jakoby vedlejší příjem, jestli se tím dá živit? Tím. Určitě. Jo. Určitě. Někteří kluci v Česku myslím, že jsou, že se tím živují. nevím, jestli naplno, ale jako mají taky zakázek, nevím kolik, ale určitě ne jako z Česka, že mají zahraniční trh, mm -hmm. že jim to vozívají ze zahraničí, ale asi by to šlo, možná jestli ne teď, tak třeba do pěti let. Češi jsou hrozně konzervativní. Jo, jasně, chápu. Jak <laughs> s Před deseti rokama to měli vybraní, dneska to má každý. Jo, jo. Za, deset, za pět, deset let to bude jiný s těma motorkama. Já jsem právě fotil, nebo jsem fotil holky, mm -hmm. tak jsem fotil road tracing. Jo. Jsem objížděl a pak COVID a začal jsem fotit holky prostě. Jinak jsem objížděl prostě. motorky právě převážně. Mm -hmm. A tam taky jako třeba, že když chtěli fotky z závodu, tak jako domluvit se na nějaké ceně, vždycky byl strašný problém. Ať Rakušáci, Němci, kolik? Jenom prostě řekni si, kolik jo, tady to máš. Jasný, až těch a dohadování, a ty mě to zadarmo. To by za ním, no. by za ním, no jasně. Jako kolikrát by, <laughs> lidi, když mi něco pošlu, nějaký návrh nebo takhle, řeknu cenu a oni, já jsem čekal tak polovinu, tak říkám, mm hm, takže ne, no. <laughs> Jo, no, jako Říkám, to, bohužel. To, jsou těžší takový ty osmlouvat a to. Jo, jo. Už je tři deset ale bohužel to nejde všude, no. no jasně. Jsi s kamarádama, že to je takový, nevím, jak máš, ty, no. Kam, kamarády už moc nedělám na čestí. <laughs> to je úplně vždycky nejhorší, no. tak jsem kámoš, ty, no. A kolik si ty říš s kamarádovi, že? to je těžký. No a hlavně pak, ty, tak to... Kamarád řekne tomu, že to má za tolik, že jo. No. Jako Taky jsem mě třeba kde jsem prostě tolku znám a měl jsem nějakou cenu, a to nikomu neříkej. To je cena pro tebe a pro nikoho jiného. Jo, no, jasně. Takže pak kamoš si řekne, že je to za tolik a, a já pak si budu tady že dohadovat, je, že ty to máš za no. takovou a, a proč já za tolik. <laughs> jo, jo, jo. No. Lidí jsou lidi pryč ušetří. No. Jaká nejdražší. No, no asi jo. jako Nejdražší cena musí zdal na helmu. Na helmu. No. 14-15 tisíc. A myslíš, tak tak jako strop, mít co se týče náročnosti? Mm, no, já vůbec to bude, totiž jako dobře. Zazdáží, jak do. Jo. Třeba tím, že já nemám ateliér, dělám to u sebe v dílně, když řeknu, nemusím platit nájem a takovéhle blbosti, tak to můžu dělat levněji, než ten, kdo si platí třeba ateliér. Že jo. Zase musí počítat jiné náklady. Takže jako, určitě třeba, já nevím, někde v Praze si za to třeba berou 25. Mm -hmm. A jak to vlastně funguje? Protože já jsem i jako dělal nějaký lakování klasických nárazníků, hovadiny. Mm -hmm. Tak dá se říct na kolení taky a jako prácha takový, tak to řešíš já? Já mám box, já stříkám, jako, že lakuju úplně jinde. Jo. Tohle, to... Zavři <laughs> Zavřu odvětrávání a jedeme. <laughs> to, to děláš doma, tě, jo. Ne, tak, jo, Doma dělám ne? čistě jako jenom ten, ten airbrush, mm -hmm. ale lakuju to úplně bokem. To, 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 by nevypadalo dobře. Byly to tak, tak, ty první jsem tak dělal, ty svoje a nevypadá to dobře. U které mi si právě řekl, jako, že tohle už jako je dobrý. No já asi ještě do teďka ne, ale uh, začalo to tím, že vlastně lidi se začali ozývat a takhle, až když jsem udělal první nádrž na motorku. Byl tenkrát, myslím, na Javu 250 jsem dělal, zase to tak, jsem si říkal, okolí mi říkal, to je super, už to jako, že jde ti to. Tam, tak jsem to hodil na Facebook jako na mm -hmm. s nějaký skupiny a ty ohlasy říkám, dobrý no, tak asi to má smysl. <laughs> asi ale... to nebude úplná hruza. <laughs> jo, a myslím si třeba právě jakože i to nalakování všechno, že jako, že práce odvedená dobře, nemyslím o třeba reakce okolí. Jo, tak hans, uh, jakože, odhraná... Že už to jako dává smysl myslím... pro tebe. Jo, jako, no. Jo, tak, Tio, tak to byla asi čtvrtá, pátá helma až jsem to jako by vychytal stylem tím, že jsem si řekl, jo, asi takhle by to jako mohlo vypadat. Že to jako nebylo úplně strašný. To nejdivnějšího dělal na Nebo na té, no, asi na cokoliv. Nejdivnější. Ne, jenom helmy, i když je to asi tvoje priorita. Nejdivnějšího nevím, ty. Co jsem dělal nejdivnějšího? No, Jestli <laughs> řekl, tohle je. Tohle yeah. je um... Ty jo, nevím, má smysl, nevím zpátky. Nějaký spojení něčeho, ty jo. Tak právě, ná. Ná, ná. To, jako, jak říkám, tam potom byly ty karikatury těch, těch obličejů, tak to mi připadalo takový divný za začátku, a pak se mi to taky líbilo. A máš radši, právě když tam třeba nějaký věci, jako co tam děláš, jako charaktery nebo něco, mm -hmm. nebo když je to čistě, nebo nějakých grafických... Rád... No, u geometrických tvarech. No taky právě nesnáším. Nesnáším. Geometrický no. tvary jako udělám, ale nesnáším to vyměřování. Ale je to kulatý, tak to prostě mm. se na to blbě dělá. Mm. Ale je jako, tam toho měření dost, takže geometrický, geometrický tvary jsou peklo. To linkování a tak je peklo. Ale nejradši dělám, jak jsem třeba dělal tu Marvel helmu, jestli jsi si všiml, tak mm. takový to hraní si s tím port, jako s tím ksichtem, s tím portrétem, tak to mě jako baví, začal bavit. <laughs> A, a děláš si to, ty říkáš mi, že to děláš na tabletu, tak děláš třeba jako na papír si to děláš, vůbec ne, no, ne, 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 ne. neskoušíš by si. To by bylo strašný, <gry> <gry> to by bylo hrozné. A to bylo že to by bylo hrozný tak to radši ne. <gry> A v čem si myslíš, jako, že to je jako jednodušší, když to děláš prostě v tabletu, to je jedno to pistolí prostě na helmu, uh -huh. protože na papír to jako nejde. Ne, nevím proč mi to nejde, asi v tom jako nevidím, asi to tak jako nevidím, když to řeknu v době. že tou pistole mi to přijde jednodušší. Řekl, že se to dá jako, ono to není jednodušší, ono to zavere to složitější, ale je uh, to jako líp hodí do stínu, máš to jemnější a takhle než tou tuškou, no. To asi mě fakt jako nejde. <laughs> Říkáš, máš co furt učit, Nechci, je něco, co je nějaká technika, nebo co jako si říká, že fakt potřebuješ, co bys chtěl umět, ale nevím, jak Technika bude furt stejná, furt to bude uh -huh. pistola, barva, uh -huh. ale portréty, portréty, obličeje bych chtěl jakože se jako vypilovat a tam bude, to je ještě běh na dlouhou trať. <laughs> a jak se to dá vypilovat, teda když děláš na helmy nebo na cíl, Cvičí, cvičíš, cvičíš, furt. A máš nějakou helmu, jako na které si to zkoušíš, nebo... No máme na výstavce. Vždycky já si to dodělám něco, udělám si další helmu a tak to. Ty si kupuj helmy jo. a na ty jako nemáš nějakou, kterou prostě bys ne, dělal třeba dvakrát, třikrát. Ne, dva tři ne bylo ne. to. <laughs> ne, ne vždycky koupím novou helmu a jako novou. Jako už je to někde z bazaru, no, v životě na hlavě mít nebudu, no. bude čistě na výstavce, tak koupím novou helmu. A... a kolik jich máš doma teda? Počkej. <laughs> Vše to celá stěná, ty jo? Nebo? <laughs> no, jako jich dost. Uh, asi jen co máš tady, tak plný. <laughs> jo. Tak to jo. Jsem tam nějaká nádrž, tam je moje a Nádrže, ty bržde, taky, taky bazarovky. Taky vlastně, bazarovky koupím. Vykýtuju, protože na motorku to v životě nebude, takže vykytuju si, něco se si vyklepe. Děláš to sám všechno? Jo, jo. Jo. Když se potřebuje něco svařit, tak to vozím, známím, protože vařit neumím zvařovat. Jsou nějaký helmíter, na který se blbě dělá? Mm, no. Nebo který vidělš nerad. Ten... Vyklápěčky. Ty co se vlastně celá brada, strašné, tak ty jsou strašný. To jako rozebrat to, to je, to je peklo. <laughs> tam je tam ten, ten mechanismus prostě na to vyklápění. Čím závislí lidí je má, <laughs> to... a pak se na to blbě dělá. <laughs> s tím zbytečně moc práce. Když jako bažel, nebo hm, tak to ne. Ano, <laughs> vezmu, jako vyhýbám jo, se tomu, no, to když to nevdět, když ne, nemusím. Jasně. A ty právě když máš tak klienta a ještě svatím tomu navrhování, mm -hmm. který prostě že je, je to podle sebe, jak to jako děláš, pro když třeba toho člověka, jako třeba právě na Instagram, Facebook, aby si pojel, co ho baví, nebo máš no. vůbec takový klienty, co chtěli prostě helmu a, a chceš? jako, ano, mám, ale vždycky se snažím nasměrovat tím, ať mi řeknu aspoň, co mají rádi. Jestli máš rád nějaký seriál, hudbu nebo Jasne. něco takového. Abych tam jako. Je to přímo na míru a není to levná věc. Je to, stojí to za peněz, když to řeknu takhle. A chci, aby to prostě bylo pro ty lidi na míru. A prostě jo, měli tak... z toho dobrý pocit. Jasně, jako to mě zajímalo, jestli se ji ptáš právě, jo, nebo jestli si jenom jako prolustruješ a pak jenom ne, prostě máš návrh. Snažím, návrž, se, snažím a se to ní, to se do poslední chvíle. Je takže ty dotazníče. Jo, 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 jo. A co nemáš rád a takový? No ano. A to mu dáš dozadu. No, aby to neviděl. Máš třeba jako takovou super značku, kterou vždycky třeba do toho schováš, nebo tě... no, ne vždycky, jestli třeba jde. Jako vždycky... svůj podpis? Pokaz... Jako, no, podpis značka. Nedávám ale... ho tam. Já jsem jo. dělával předtím na svoje no. helmy, že si to chyba chtěl vypilovat a pak jsem si řekl, jo, než aby to zkazilo ten dojem té helmy, tak to radši dávat nebudu. Stejně ti lidi využitou ode mě. <laughs> Jasně. Jo a v jsem si třeba jako podpísal, že no, máš fakt třeba něco, co tam tak jako... jako... Chtěl jsem ho tam dál, hodně lidí mi říkalo, a... že tam dávám a říkám, ty on by to vypadalo blbě. A já nechci zkazit ten dojem té helmy, a aby to vypadalo blbě, kvůli tomu, že tam je tam... S. Jo, já jsem úplně nemyslel právě jako písmena, no. ale že třeba, teď jako nenapadá. Jo, jako... Prostě podpís, Něco, něco prostě no, no ne, ne, jako cokoliv. to tam. Trůhelníček jo. Jo, ne, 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 ne ne, ne, nedávám, ne. tam značky, ne. Jo, jako to mám taky samý s fotkama, právě jako když lidi řeší, ty nějaký vodoznak a takový. No. Říkám, já to dát nebudu, za když nebo chtít ukrán, nebo se toho zbavit, to tak stejný, to s udělá. Takže kvůli tomu to nemá cenu a naopak, jsou, aby prostě ty moje fotky lidi poznávali podle toho, někde když když vidí, že jo, tak tohle bude prostě tady, to Tomáš, jo. přesně tak, no. Já jsem tak vlastně na závodech, když jsem zase motorka, motorkách, tak já jsem takový, introvert, jo, to nevypadá třeba, ale, ale na těch závodech jsem byl takový ten nenápadný fotograf, co no, pak jako chodil, úplně jsem jako se lidma sám nebavil. Mm -hmm. A pak když jsem kam přišel akreditovat, tak, jako, jo, tak Tomáš, bla, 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 Tak jo, a to, a fotky jsou super, už jako podle toho jménu už pak jako věděli, že věděl to jako na stránky, kde jo. samozřejmě jo. jako to jméno bylo. Určitý podpis, když to řeknu tak. Takže jako poznává, mm -hmm. pak jsem vlastně přestal, protože to nebavilo. Mm -hmm. Prostě tady 4-5 let objíždíš pro ty okruhy. Víš, teda, teda, to na tak jsem na to já mám tři pauze prostě dva, tři roky jsem prostě nebyl na žádném závodě, ale prostě jsem takový správně, že tu je fotky chybí, ok, já jsem, jsem snažil <totip> dostat něco svého. To potěší. Jasně, no, ale když přišlo, jak jsem říkal, na placení čtyři <tip> fotky, no tak už zase, jasně, no, zase, zase, tak nechybíš. Ne moc. <tip> <tip> a já jsem jako nechtěl moc, já jsem chtěl vlastně jako stovku za fotku, jenom to, to tak moc. No to je zadarmo, ve finále. No, to je cena, jako. Ale bude, to co je je tam jel, jako vždycky s kámošem a s bandou, že mm -hmm. na road je taková, jo. jako rodinný podnik ve finále. Kromě prvních pětí, co to žerou na výsledky, tak ten zbytek tam jde tak... se spíš pobavit, jo. Jo, a, pro zábavu. A, si tady tohle třeba objíždíš takhle nějaký akce, takový ne, Nemáme nebo... to čas. Nemáš. Ne, chtěl jsem to jezdit, pak přišel vlastně covid, chtěl jsem se jako dívat. A pak teď na to vůbec nemám čas. Já od rána do noci dělám. <laughs> jo, a nemáš ani taky třeba se jako stánkem a předvěc, jako to svoje. Chtěl kýto. jsem. Chtěl, jsem. že bych si někde třeba v Olomouci bývá ten tetovací uh, to expo. Jasný. Že bych tam třeba si pronajal stánek, možná někdy v budoucnu. Ale teďka na to nemám čas, bohužel. <laughs> bylo by to fajn si tam vystavit vizitky, nějaký ty, vystavit tam ty helmy, co mám. Bylo by to, bylo by to hezký, ale Možná někdy. A jen na těch závodech si musím být to možná, ale nevím, já jako nevím, kolik ti přijde jak by klientů takhle třeba závod, by kdyby jsem byl, to jako jaký to má ne nevím, potenciál nevím, třeba. tam asi nešlo jenom o to, aby z toho byl nějaký šéf, když ty řekl, ale spíš jenom, aby se dostal člověk do toho podvědomí těch No, jasně. Kšefty, co stačí na Facebooku? Zatím, zatím stačí Facebook. <laughs> to je Máš to tak, že ty musíš odmítat, nebo zatím jako furt je prostor, když ti dám helmu, tak mě uděláš. <laughs> Udělám, není to nevidím problém, udělám jako teoreticky celé, holci, počkáš. Jasný. <laughs> jako, bohužel teďka už mám do srpna plno, mám jako narváno. To slušný dvě. No, jakože, fakt s tím, že odešlu a za dva dny mi přichází druhá, nebo ještě jsem mm. mu už mám doma. Takže jako, je toho dost. A <laughs> nebo bombardují tě třeba lidi, jako, už to bude, už to bude, máš, no, jak to jako řešíš s těmi lidmi, Já ti, da, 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 helmu. Jo. A ty, já ti prostě já si ti ozvu, mm -hmm. nebo ti pak jako píšou, ty jo, jak to vypadá a to. Když dělám na tom, tak mm -hmm. já průběžně to fotím a posílám jim to, mm -hmm. aby jako věděli. Předtím, než to třeba zalakuju, tak jim to posílám celý znova, jestli to můžu zalakovat, nebo nemůžu zalakovat, jestli tam se něco přidat. Většinou to tak že je, že dobrý, ale jako komunikuji s a snažím se jim to posílat, abych zbytečně k tomu nemusel vracet. Jasně. Tady... Zbytečná práce na víc. <laughs> Takže vlastně mají předovat jak je vlastně v průběhu Sna toho. Snažím se, snažím uhum. se. Ale jako měl jsem chlapíka, který jsem to pustil prů, průběžně a stejně mi bombardoval, <laughs> jestli, jestli, už to bude a takovýhle. Chvilka má to člověka štve, že jako nemáš čas mu odepisovat nebo takhle, ale pak zase si byl rád, že mu to, že má starost. Je zvědavý. <laughs> jo, já... taky bych byl. <laughs> jo, jasně, jak ta útora je trošku jiná než než toho focení, a to bez holka, když tohle řeším, říkám, tři týdny, potom, jo, co mi jak okay. vydáš, to, co si vybereš. A nepíš mě, jestli mi běž to Většinou to stihnu dřív, jo. ale ve chvíli mě holka otravuje, tak, tam tři týdny počká, si počká, ty tří počkáš, tří týdny, je, jako. I když to mám hotový ty fotky, tak ne. ne. Jako. chápu. Ne, ne, to ne. Jako chápu, že třeba jednu zapíšou, napíšou prostě. to je jako, jako, ale... Jako, jak, to vypadá. ale jsou holky, co ti druhý den po píšou, kdy to bude. Když jste se dva dny zpátky bavili o tom, že prostě tři týdny. No a ty tam už dalších pět týdnů musíš to dělat, že? No a navíc já jsem taky ten typ, co mě nebaví se u počítače, no, právě. Takže na tom směnu ladu a tak mám s to, já mám problém s návrhem. kolik to fakt 14 dní, jako nesednu kupování fotek. Jako mm. Ale pak, nedivím se. Pak jsou tři dní po sobě, já zvládnu toho udělat dost. A navíc si koupen, nějaký jo. Prostě mm -hmm. potřebuji fotku za 10 minut hotovou. Mm -hmm. S tím, že tam měl taky nějakou klasický barevný korekce, jo, jo. nějakou drobnou retuš toho, co na ksích nepatří, nebo na tělo, nějaký báčky a podobně. Jasně, jasně. A čš, na <laughs> <jo? laughs> to Jako hodinu hodinu, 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 hodinu fotku bych prostě nedělal, nic z toho. No, jako, já to jsem takový, no, jsou, ať, ať to jako dělá, je No. To já, neví, jak to, já to třeba u toho dvě hodiny, úplně v pohodě, ale musím za ty dvě hodiny mít prostě udělat 20 fotek no, minimálně. 20, přesně, <laughs> no, Jasně, aby, to letí, no. Jako ne, fakt. Když, já, když do toho člověk bude čumět furt, tak to nejde chybu, že jo. To by to strávat celý den. <laughs> Jasný, věc druhá, když si víš, kam ty fotky jdou, Na tak Instagram, jako Instagram a to... Zkazí. Jo, kdyby to bylo časák, tištěného něco, mm -hmm. tak pak jako řešíš, ty jo, že chceš, aby byla jako taková, mm. ale když to pak kolka ještě kolikrát na to jednu filtr, to je, filter, Ježiši, to je úplně jako, tyjo, člověk to mě, roste. To mě kolikrát taky, když to třeba jsem vlakovně nalakuju tu helmu, vypadá to luxusně, natočím to video, že mu to pošlu, pošlu a ten Instagram to celý to hrdá. Já, na něco na mě. a tak to můžu posílat přes něco jiného, pak než to máš. Posílám, jako pak to posílám přes e-maily, říkám, jako, to je hrozný. No a stává se ti třeba to, že právě jako pošleš klientovi tu fotku, fotku, nebo celkově tu helmu nafotí, na hmm. Pak si právě že dá u sebe někde a nevím, prostě upraví ty barvy, jako hmm. ty fotky. Řešíš to pak třeba právě potom. Stalo se ti někdy, že ty proč? Ne. ne, ne. To převážně fotografovi, který mi to fotí, tak mi potom píše, co jsi to udělal takhle? <laughs> <laughs> Říkám, ježi, že Že mi třeba pošle posloupnost fotek, jak to tam naházet, já mu to přehážu celý, ale vždycky z toho úplně na čerty. <laughs> A to je člověk, to fotí, nebo? Rekreačně. Hmm, hlavně fotí jakoby, uh, krajiny, přírodu a tohle. Z toho. A teďka začal, co já jsem začal dělat z tohle, tak mi fotí chalmy. Dělá produktovky. Ano, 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 Protože já to nemám nervy. <laughs> no, jako to někam jsme se bavili, no, že, no, to, že na svít, tyhle věci nasvítí, to je vždycky peklo. Je, taky, no. je. to jako, ne, nezávidím to mm. a vím, jak je to, jak je to peklo. Ty máš nějaký stránky, nebo máš jenom Instagram, Facebook? Jsou v připravě. V připravě. Je, je dlouho. Už dlouho. <laughs> pro, pro, já to mám taky tak, že každou zimu si říkám, udělám si webovky. Já si to no. zprávě říkám přes léto. Jo, přes léto nebude tolik motorkářů. Všichni co jezdí, Jasně, nikdo nechce jo. helmu, no ne, no. <laughs> nemáme to čas ani přes to léto. Já bych ten čas jak možná i našel, ale nemám. Nechce se. Nechce se, nechce se jako, mm. kam to to je, je když musí sedět, jo. No, a zase jako, bych asi nechtěl úplně nikomu platit, protože. Já si říkám taky, že jako, ano, můžeš to dát firmě, která si řekne, já nevím, 40, 50 tisíc, takže mi to se nevrátí zpátky. mi to mi, Prá, přesně, stránky přesně, těch přes, ti 50 přesně, tisíc, no. abych to jako investoval, to nemá smysl. To je přesně, to si jako říkám já, no, jako no. to někomu, on to, jo, on to udělá, to problém, ale v jako, dnešní době prostě Instagram, Facebook, nevím, jak funguje Facebook, teda moc. Právě, že Facebook funguje líp než Instagram. Jakože pro mě, na ty zakázky. No. Tak právě, že těch skupinách, to asi do skupin to je jakože z, z profilu, z ale... Jo, jo, ze jo, ze svého profilu jo. to spolu normálně do skupin a převážně 99% zakázek je přes Facebook. to, to jo, no, protože má taky s fotoskupinama, Tam vím, že to docela funguje, hmm. No, že tam spíš dávám takový ty fotky, u kterých vím, že jakoby jsou v úzovkách špatně, jo. aby právě to začaly ty hejty a takové, a ono jo. to pak stejně vidět a ty jo, lidi vlastně se prokliká. Jo, to, to komunikuje, tak je jasně, jde to vidět. Takže, jde takže jde jde. To vidět. Takže právě spíš vždycky tam dám nějakou hovadinu, které vím, že ty lidi prostě mě začnou do mě sypat. Je, takže, jo, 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 jo. Já jsem se omluví, dokud, si se že jo. přesně tak, jo. taková reklama je prostě reklama. No. Tak, tak. Takže jako, no, chápu, že tam asi ty skupiny fungují. No. Jo, to funguje dobře, to musím uznat, že jo. A Instagram ti jako funguje na takhle zakázky, nebo to je spíš jako taková prezentace? Mám kole? zakázky jako i z, i, z, Instagramu, ale není jich tolik. A čím víc na to kašlu, na tom Instagramu, že jsem se zaměřil na ten Facebook, že jako do více skupy, no, to snažím pravidelně i za takhle, tak tím víc to Instagram se ozýval. Že fakt čím víc na to kašlu, tím víc z toho Instagramu to je. <laughs> A měl třeba jako nesmyslnou zakázku právě, nevím, co se týče být jako co malovat, ale spíš na co? Jo. Jako zajímavou, že si třeba jako jsem si to. řekl, že to je zajímavé, tak ano, bomba na dusík, na nitro, do auta. Jo. To bude, co bylo, co, jsem ještě nedělal, říkám si, tak jo, bude to zajímavé. A už to dělal. Jo, jo, tam jo. to, víc, jo. to co jo. jsem dělal začátku roku. Tak to jsem pak šupnul. <laughs> Mám na, Instagramu taky. <laughs> co jsem tam dělal? Ne, nápisy popraskaný, jakoby, a... Mm. to vypadalo hezky. Mm -hmm. A něco dalšího takového, nezvyklého. Ty, ty máš na takový zne, jsem se díval. To bylo, to jsem ze začátku, ze začátku, v začátku a převážně ty jsou moje. Když se mi to líbilo, tak to zůstalo. Mám to díleně pověšený, takže takhle. Ale jinak nic zajímavého jsem takhle nedělal, převážně ty helmy jenom. Jsem tam trička, jsem si dělal sobě, bráchovi a takhle, mladý mladýmu. Ale jinak ne. Jako si ceníš takový tričko? Tenkrát jsem se to učil. <laughs> Teďka bych ty trička si jako nedělal, to se nevyplatí. Jako finančně jako, kdyby to chtěl někdo po tak to se neoplatí, to by bylo drahý. Jako oproti síť který přijde, hmm. on ti tam udělal cokoliv, o ten síť tak se to nevyplatí. Jo, ale je to prostě originál, že jo? Vlastně originál to, to jde, to, ano, to... ale zaplatíš, no. Protože dělá vlastně kšiltovky, mm -hmm. a chce chci za dva a za tu kšiltku. On to dělá, až má ještě tec, ty ještě, jo, ještě tec myslím, že tam jo. Taky jsem ho jednou dobu uháněl, asi jsem přijít, jsem mu nechtělo. <laughs> nechtěl, A to je zase ne? Jakože na Instagramu ti lidi jako stio, jo, točí jo, to, jo, jo. a pak chceš někam jako pozvat. To to, a, ne, ne, já se jako ne, úplně necítím na to, abych jako někde to... Jako, to Co dovol, takový, ne? jo. Ne? Jakože... Takže právě proto, no, on dělá z fotek, jo, a jo. Je, jako super, to je prostě originál a Dva půl není moc. V závěru. Jako nevím, nedokážu představit, jaký má náklady na to. Jasně. A časově jako, pak... jako náklady nevím, to má každý asi jiný, ale časově mi nepřijde, že by dva půl bylo moc. Otázka, jako jestli to dělá jako zase prostě pro zábavu, tak je jo, Taky jasný, rád, že ty, jo. jasně, jasně. Otázka do dva a půl, zakšil to, to zase taky. To je za zprávě ono, no. To do, to... do, do desítku chce udělat no, no. třeba, to je to samý. <laughs> jako to já mi to chápu, to je prostě něco, co je jako je takový... Je to koníček, ty motorky jsou koníček prostě, lidi to chcou. No jako jo, ano, ale, ale hel jako prostě srdcovka, jako tu máš prostě, je, jo, je. jako myslím, daleko víc, jak třeba na motorce, si, už si myslím já teda. No, jak to vnímáš jako... Máš štip, takže prostě helma to, co si dáš na tu hlavu a... Ano, ja, ano. A pak jo, třeba, jsi když třeba po těch pěti letech vymění, že je stará, tak si to položíš na poličku a máš takovou pěknou designovku. Tu nádrž nebo tu motorku musí počítat tím, že to tam bude furt, no. Že to nevyměníš. <laughs> o, <laughs> no, jako no, vyměníš, no, ale tu motorku třeba už potom jako neprodáš, nebo no, je to problém, no. jako, že je tam, je to tvoje, když to no. řeknu. Je něco, co by ty zajímalo třeba tebe? Já furt do tebe valím já, jestli bys se něco zeptat nebo tak. Nepřemýšlel, že bys se s tím živil, pocením, jako nemyslím si, že se dá právě umět jako živit tím, co fotím. Jo. Jako živit, <coughs> já si jdu, jo, hrál jsem si kolikrát, jako, že bych se živil fotením, ale vím, že bych prostě musel fotit něco, co mě nebavilo. Jo, produktovky. No, jasně, jasně no, jo. produktovky, svatby, děti, bla, bla, bla. A abych tohle jako, přes týden fotil tohle, když to nějak mm -hmm, řeknu, mm -hmm. a o víkendu si fotil své jako nějaký projekty, nevím, mě to, asi pokud ani nebavilo ty projekty moje, jo. Mm -hmm. Nevím, no. Tak no tak já, to máš by... do přes ten týden si to na, vymyslet, naplánovat, když řeknu, domluvit si to s těma holkama. No. Úplně nevymýšlím. A jsem se na to těšit, když to řeknu, v závěru. Nebo ne? ty tady s tím těším, je to takový se asalandovní, že já před každým focením, dejme tomu dvě hodiny před focením, říkám, ty co jsem si tady asi jako vymyslel, <laughs> mohl jsem něco jiného, jo. A, ale jako těším se ve finále. Jo, a jo. stalo se mi před focením, že jsem tohle neměl, a pak jsem si říkal, no, prde, co se děje, ne? <laughs> <laughs> jako, jako, nemám ten stav, že se, že se mě nechce. Jo, jako. jo, jo. <laughs> ale jinak fotce nikdo neplánu. Vždycky mám jako třeba jako, jo, nějakou třeba představu, co můžu použít. Mm -hmm. Ale není to tak, že by si šel pro konkrétní fotku. Mm. Nemám jako vymýšlený konkrétní. Jako nevidíš to přímo, že by si zatím šel. mám, mm -hmm. jako mám pár fotek, jo, vymýšlených, co yeah. bych, jako mám v hlavě kalendář, mm -hmm ale jde to fakt jako o těch jednotlivých fotkách, které mám nějak tak vymyšlený, kde je chci vyfotit, tak zhruba co by vypadaly. Ale co se týče s holkama, tak jo, tady máš tuhle věc mm -hmm. a děj si s ním, co chceš, já to jako budu dokumentovat, protože abys to byla i ty. Jo. Než bych ti řekl, hele, ty ruky dej takhle, zlom to, tak to prostě chytí to takhle, tak to nedělám. Jo. Jo, ne, po... ne, takhle, ať si to děláš Ne, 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 to je fajn. Jako třeba člověk je navede, když si stoupne bebě, ví, že to může vypadat líp, tak si ho jako být, že trošku myslím mě pohní, jako, jo, jo, jo. ale to, aby ty holky prostě si řekly, jo, tak, tak kus i mě, jo, Jasně. to není prostě o tom, že si něco vymyslím a, a mu tady do nějaké pózy a, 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 ta holka mě pak řekne, jo, ty jo. No, ne, ne. <laughs> jo. to je jako špatně, no, vždycky to je od nějaké domluvě a snažím se, pro mě je vždycky důležitý, aby ta holka a já. Jo a řekněme, že ostatní nemůžou. Jasně. Je to jak, tak. Jako jsou prostě dva lidi, kteří musí být spokojení a, a pak lidi to lidi z toho chutí a každý si říká, Tak tak to tak mám, že potřeba by byl vlastně zákazník spokojený a zbytek je mi asi jedno. A třeba měl z někdy taky focení, že bys prostě začali jste, fotíte a ona se chovala jak úplná, víš co? A řekl si, a dost. Ale úplně jakože bych takhle, jakože bych vyhodil holku od focení. Jako ne. Měl jsem jedno focení, kde jsem viděl, že ty fotky budou snad za hlubno, jo. Protože si jako nenechala poradit, bylo to její první focení. A byly tam prostě věci, ať nebo nahatý nic, no, ale, ale, prostě člověk chtěl poradit. A ona prostě ne, jako to ne. Mm. Tak, konkrétně to prostě bylo jakoby bodíčko, pod tím byla podprsenka, která byla velká, tak mm -hmm. toho bodíčka úplně všude možně. A prostě to byla hnusně, jo. A, a prostě když díváš se, ukázal jsem fotky, ale prostě jak to vypadá, prostě mm -hmm. když šel až dolů, by to vypadalo to líp, že jo. Bodičku mělo furt na sobě, mm -hmm. nebo by nic vidět a prostě ne. A tak jsem věděl, že prostě fotky bylo hrozný, bylo nějaký ne, podprsenky, prostě tady trčící je blbost. Jo, jo použil jsem z toho asi dvě fotky, kde jsem si ho napozoval, takže prostě ty věci schoval jakoby rukama. <laughs> jo, jo, že to ne, takže to, tak, to bylo vidět, tohle, že jo. Ne? a tak jsem asi dvě fotky použil. A ona byla spokojená, jako, ale já jsem trošku dobrý, tak na no, jsme něco a po hodině jsem řekl, dobrý, jako, máme hotovo. <laughs> Myslím, Nebo tak, jako, že bych řekl, ty jo, dost, končíme. Jo, a máš takovýhle třeba finty, že nafotíte a pak tě zajímá třeba, jak bude, že řekneš a dost, že končíme. A zajímá tě ta reakce té holky a potom vlastně ještě blikáš? Jo, on v, uh, se jako by nesoustředí na to focení. Jo, tam. jasno, jsem i někdy říkal, že to občas dělám právě. Jo, děláš to. Že <laughs> právě jako s tou holkou fotím a když vím, že takové jako by... Nervozní? Ne, nervozní. Jako každý když řeší ten foták, jo, hmm. protože prostě by se na něj otvářela nějak. A právě má takový moment, dobrý, hotovo, a já, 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 si uvolní a já v tom hodím prostě dvě, tři fotky na rychlíka. Je, je rychlka, no. A, a v tom líčí to kolikrát jako strašně poznat, že ona prostě už nehrší na fotě, protože jako nebude už nemusím jo, jako se prostě tým, no, přesně, takže to dělám, no, tohle, to, takže tak tu fintu. Mě zajímalo. jo, <laughs> no, to jako se, ty, no, asi to podívá víc lidí, si myslím. Jo, no, asi, a a asi ti fotografové, jo. To stejné, když by se holka jako zasmála, mhm, -hmm. přirozeně, tak většinou jí řeknu, teď se tvář sexy. A každá holka se začne <laughs> A to je přesně, a to neumím, kam já jsem tě usměješ, <laughs> no, tak to tak je taky další, ty, jo. Taky fajn, Ty vychytávky. Jo, ale jinak úplně jo. nemám nějaký, jakože, finty, jakože bych ty holky nějak. Já vždycky chci, aby to prostě byly oni, no. Jo. Tak Můžeme myslet cokoliv, a... Říkám, když se něco nelíbí, tak to prostě řekni, jo. Jsme lidi a <laughs> než že prostě mě ty bych poslouchat na slovo a pak bych říkal, že jsem prostě tě do něčeho jako tlačí a takový. Stejně prostě tak jako třeba před focením tu náhli, když se jedná o nahotu, budu mm -hmm. mám o focení, tak to řeším právě ještě v konverzaci, co se bude jakoby fotit, kde má ta holka hranice, mm -hmm. než aby přišla semka a tady jsem jako začal se bavit o tom, jestli jako je ochotná se vysílit a blablabla. Protože když nechce, a já si ty tam až přijde, tak nebudu jako tak nervózní, protože jo, on mi chce fotit na a já nechci. Ty že Takže prostě tohle řešíme vždycky jako před fotcením a takovýhle otázky. Jako takový jednodušší to je potom. Jo, jako z toho kamarádi, když mě říkají, že já fotím maximálně v prádle, což spousta holek dělá, a pak jako během fotky, jako, no, dobrý, máme hotovo. No a tak co kdyby jsme zkusili, jako něco teda, jako na hantý, jo. Jo, jo to si tě boťuká, když tě nezná uh -huh. a ví, jako s kým má tu čest, dá se říct. A, a nebo klik, ani teda, klik, jako neřeknu na rovinu, že bych chtěl jít, jo. právě, že taky, no tak vidím, jaký bude, a pak třeba, jako. Jo, v průběhu. V průběhu. A kolikrát mě právě, jako, že reakce, ty fotíš takový fotky, takový, jako. <laughs> Jo, dostal jsem z zdrba, že jsem se nepodíval. Tak já třeba, když šelka se převlíká, tak jakoby se z té situace snažím jako odcházet. Třeba, když jsme tady, tak je to docela blbý. to prostoru tady moc není, mm -hmm. ale prostě buď to si hrají s fotákem, či čím na fotky, nebo na vlastně tady vedle a dostal jsem drva od jedného holky, jakože prostě se převlíkal a ah, já jsem se jako nepodíval. Ne? no, <laughs> <Jo, laughs> člověk chce být slučný, ještě jsme to, jakojde, to sami vidíte, jo, no, Taky jako, je to samý jo. Taky dobrý. Jako, no, tak jako prostě mě přijde jako, jo, fotíme si cená fotky. Ale v momentě, kdy se jako převlíkáš, tak bys měl mít jako nějaký prostě soukromí, soukromí. na to, že jo, ne, že tady si sednu a tak jo, a tak se podívám, mm <laughs> to je jako, Jasně, jo. myslím si, že to jako není správně. Ne? <laughs> Ozývaj si ti holky, nebo ty se ozýváš a teď už mužno, teď spíš píšu. Tým, jo. To byl OnlyFans, Patreonu, tady tohle šlo docela do mm -hmm. To bylo takový, že to bylo tak pade na pade, dejme tomu, teď pokud nenapíšu, tak se dá říct, že nefotím. Párkrát se mě vrátilo nějakých pár holek, jako by kámoška se mnou fotila, tak se jako přišli, ty jo, napsali, ale To málo. Hmm. Že, je blbý. Teď už je to takový, že ty holky úplně nepíšou. Zapravě, že když napíšou, tak s většinou jako člověk napíše cenník, že jo. <líž> ty chceš ode mě prostě mou práci, tak jo. zase, když ho napíšeš, tak i nemůžeš poslat ceník, že mm. jako s že se fotit, ale mm, dáš mě to líka, to To jako taky úplně nefunguje. Bohužel, a... bohužel to nefunguje. No. A vy druhé ty holky se jako bojí a stydí ho, no, jako na, napsat. jakože jako, odmítneš, no, jakože spousta holek strašně řeší to, že napíše fotografovi, mm a nezaparají prostě do toho stylu, to, co on fotí, že jo, taky, taky jsem toho holky, s mm. prostě že po mě chtěli portréty a v těch podobně, a nefotím to, napíš tady, ty jo, tomuhle, tomuhle, ten tomu, to fotí a to fotí, mě to bavit nebude prostě s tebou, jo. Že jo. Pokud, ne, nej, nej, pokud, jste, jo. pokud nevymyslíme k tomu nějakou mm. bláznovinu, jo, yeah. <laughs> nemusí být prostě náhoda, musí to být prostě něco, co nás bude bavit, mm. a, tak jako bohužel, jako jestli jste jenom tohle, tak ne. Mm. A to je něco vytváří. jo, no a, a jako mu strašně řeší to, že ten fotograf odmítne, no. A tak je, radši nenapíše, než by odmítl. No, přesně, no. taky hmm. zajímavý. To by řešil já, tak taky jsem psal holkám, tam tak zkusím, buď to mi napíše, je prostě ne. A, a, a vyšlo to. A, jo, někdy to vyjde, někdy holka napíše, ale prostě fotky si mi nelíbí, no prostě jako nefotím, ne, nefotím to, co fotíš jasný, ty. Jasně, a, jasně. Oká, no, v pohodě, jako, tak za odpověď, je, je, jo, je, že, že to pan odepsala, jo. Jako to, to si cením jako daleko víc, třeba i když to napíše, že nechce, ale že napíše prostě, že když ji napíše, takže aspoň se odpoví prostě. To se mi taky stává, no, že ten, že pošleš zákazník komunikuje normálně v pohodě, uděláš návrh, pošleš mu, on je nadšený, napíšeš mu cenu a on nic. Ticho. <laughs> Kdyby ti napsal aspoň ne, pro mě je to drahý, hotovo. Nevadí ti to. No jasně, no. A on ti nenapíše vůbec nic. To je vždycky ani <laughs> to taková ta třeba právě finta, jako tak já zkusím. Jo, je to drahý, je, no. tak mu jako neodepíšu. Třeba napíše po druhé, ale místo sedmi šest, jo, plácnu. To... Nemyslí, jako, že takhle přemýšlí o těch to... Možná jo, ale u mě, u mě to nepronde. <laughs> jo, to chápu, že máš prostě... <laughs> já bohužel jedu si ve svém. To <laughs> jako já rozumím, to ty nebudu, máš nebudu prostě. zbytečně zlevňovat. <laughs> Za prvé by se mi to potom možná vyplatilo. No jasně, třeba, no. Když jsi potom vezmeš náklady, co máš, čas, tak si radši buď helmu pro sebe bez těch keců, od těch, aby mi zase kritizoval. Protože když se snaží s tímhle kritizovat, tak už ti bude potom kritizovat každou kravinu na to. To si mi necháme do patron části. <laughs> <laughs> Tam to ne, tak ty jo. Jestli bylo něco, co ti fakt seralo. A takhle jako něco, co ti jak na tom, co Airbrush, jako něco, ti tě fakt jako nebaví. Příprava té helmy. Obrousit to to základu a to, to, to já nenávidím. <laughs> <laughs> to už jsem si kolikrát říkal, že to strčím jak mu brigádní, ať mi to udělá, protože to fakt nenávidím. To je taková ta práce, která je, je, jako není to náročný, není to nic, prostě musíš to obrousit, nastříkat do základu, na nějaké té báze, jako abys to měl mm. tu barvu, kterou chceš. A pak jdeš na ten airbrush, ale mi to tak nebaví. To je tak zdlouhavý, no zdlouhavý. Zabere to asi dva, dva dny třeba, já nevím, po těch pár mm. hodinách ale nebaví tě to. A vyplatilo by si tě, kdyby ti někdo tohle? Asi ne, proto to, jsem to ještě nikomu no. nedal. mi to no. potom přišlo. Je pravda, že tady na tom to není ten tvůj rukopis, tak kolikrát je fotografuje, řeší právě, že mají své retušéry a podobně. Že jo, jo. Tě, jo. Teď vlastně nic neřeší to umělou inteligenci. Jo. No, <laughs> jo. Tady, to je něco na mě. To je jako to taky úplně. Jako některé obrázky jsou z toho hezký, ale přijde mi to, že, no. ten, že to je úplně hovno. A zkoušel jsi to třeba, když ne. to sně, neskoušel jsi to, nechci, tak, nech, že... ani nechci. Nechci, nechci. Přijde mi to, že ten člověk už, že už potom nemusí dělat vůbec nic. já jsem to jako taky neskusil ještě ani nic toho no. a... Plný Instagram, TikTok, Facebook toho je, těch fotek z toho, z té inteligence a mám toho plný zuby. <laughs> Akorát tak jako je pát to hezký, ale přijde mi, hm, tak jako proč? <laughs> jo, no, asi máme podobný názor. No. <laughs> s tím a jako ty fotky, sleduješ takhle nějaké nějaký kolegy, co to dělají, nebo lidi, co? Jo, jasně. Kolik vás taky v republice vlastně? Čím dál víc, jako, že roste ten kruh, jako by těch lidí je jich dost, v každém kraju někdo, někde jsou dva a takhle, někde jsou tři, někde dvacet třeba, ale a hodně lidí se to začíná učit. Že jakoby jsou lidi, kteří to dělají dlouho, mnohem díl než já, o kterých člověk ani neví, že to dělali, zjistil to až později. A I tak normálně ty motorky od nich třeba jezdí. Jako, jako sleduju pár vybraných, které mě zajímají. Kolik tak jako republice tady je, co si myslíš, že jako, je, třeba jste si chtěl nějaký takový akce, kde se potkáváte? Oni bývali preakce. akce, před covidem, pak přišel covid a všechno se takoby posralo. <laughs> Asi, jako tak by všemtě, Asi jako všechno. všechno. Takže pak se zkoušel na nějaké skupině, vlastně Airbrush, CZSK, jak tam jsem, tam jsou ti lidi, tak se to zkoušelo potom ještě po covidu nějak domluvit, a to už asi to nevyšlo, to mm -hmm. se domluval už nic a to je ticho. Mm -hmm. A v zahraničí máš třeba něco, co... Jako lidi, sledují, no. nebo takhle? No nebo, nebo s kým jsi se začal potkat? Asi potkat jako vyslovně ne, ale sledují dost lidí, jakože v tom zahraničí mají trošku jiné prostory ti lidi. Mm -hmm a když tak ty lidi, hmm. nemáš pak problém s tím, přijde prostě jako člověk, že chce udělat něco hmm. a ty jsi to někoho viděl, jakoby, tak jako pak problém, jak to popsal. Já třeba mám to, že když mám, představu focení, mám plástno, jako představu o nějakém focení, že jsou třeba plásnu, noviny tam použít, jo, jo? jo. jo. typický příklad. <laughs> a ty jako v Instagramem a ty tam vidíš ty fotky s novinami někoho, prostě nějakého kolegy, tak už si to jako nechce, protože jsi to jako viděl a navíc si to ovlivňuje přece, co si bude, když to vidíš člověk je, je, vizuálně, to, je to, je to, tak, je to tak, tak, no. něco nechá. Taky se mi to stalo, že chtěl někdo něco a já jsem to asi dva dny předtím viděl na Instagramu a říkám. <laughs> ale uděláš to, že jo, protože no. se ti to taky líbí. <laughs> jo, tak jako dáš tam zase stejně jako kus svýho. Jo, to, jasný, s tím trochu, mě. to, trochu to upravíš, aby mm. to jako sedělo, byl tam tvůj styl, když to řeknu takhle, ale kolikrát, několikrát se mi to stalo. Já to mám taky třeba na půl roku, to dám tak jako bokem a mm. pap, pap, ale když, máš zákazníka, tak to úplně asi nemůžeš tohle. No, jasně, ale... Přijde půl roku. <laughs> <laughs> jako můžeš, že třeba no. Víš? No. <laughs> to je kolikrát takový problém, že to musíš posunout, třeba jako, že pak už to máš nabité mm. a řekneš mu, já nevím, v srpnu a počítáš pásat na 50, že to vyjde nebo mm. nevinde, protože buď si najde někoho jiný, aby to rozmyslí. Je to bohužel tak. Tak jako Otázka, když máš nabité kalendáře, tak vlastně, ti to jo, jo, jo. Zatím, zatím dobrý, mm. no, vidíme, co bude. A člověka to těší, že třeba lidi napíšou takový tvůj rukopis, přímo, přímo o tebe to chci. Že jsem třeba psal už lidem, že vlastně uh, nestíhám, mám toho moc, jestli má někoho jiného, ať napíšu někomu jinému to udělal a dřív. Mm. Oni ne, chci přímo o tebe. Říkám, tak se tam srdíčka. Potěší to člověka. Je, jasně, no, to, je, jako to je daleko víc než nějaký ty jo, lajky a podobně. Je, no. je to tak, je to no, tak, potěší to. A stalo se ti třeba, jako, že někdo má tvou helmu, mm -hmm. jo, prostě na výšce a to, a je vlastně jako ten člověk tam potká, a jako přes něho, že prostě, hele, já jsem potkal tady toho, toho, pršálka, dal mi na tebe kontakt, jo. Jo, nevím. Nevíš? nevíš? nevíš, nevíš? nevím o tom. Vím o tom, že třeba na nějaké skupině mě někdo viděl, psal mi, chtěl vidět nějakou základní cenu, nějaký postup a řekl, jo, to mám pro kamaráda, ten se ptal, já mu to přepošlu. Kamu? V Ale tak takhle... viděl jsem vašu helmu tam a tam. Myslím, jo, to jsem myslel, se myslel, dal čistým... jo, to jsem myslel, se že se potkali tady na, na, sedle plácnul. <laughs> jo. jo, Ale přemýšlím asi ne. Zase teďka když bude jezdit o něco víc, tak možná později. <laughs> Bylo by to fajn, takový doporučení a máš ty, a mi jako asi nepočíš, a kolik tak jako za roky zvládneš, je, ne, kolik, je. asi plus minus. Jednu, dvě do měsíce helmu. Záleží na složitosti. A děláš no. Děláš jednu, ale to fakt děláš, jo. nebo děláš třeba za raz? Ne, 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 vždycky ne. jako jednu. když tak... mám něco rozpracovat, tak je to moje práce. Jako, že třeba teď mi tam vysí moje nádrž asi už půl roku v dílně. A vždycky při to hmm. dělám. Ale když dělám pro někoho, tak si jsou soustředit na to jeho. Jo. Ne, že budu odbíhat tam a, zpátky a... <pastuň> Jasně. To, je. to, už potom by nemuselo dopadnout dobře. Chápu. Nic to máme za sebou asi tak plus jako minus tu hodinku. Hezky to uběhlo. <hává> Takže to nějak tak jako přesuneme do tady patreon části, mhm. Když kde si povíme, co tě tady nějaký jako <grafit> historky tě, zákazníkama třeba. a tak. A to asi to tak děkuji, že jsi přijel. Já jsem taky a ještě tam prostor, si něco tady říct závěrem. Jo, asi ne, no, ne, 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 ne. Tak se rozloučíme s divákama na YouTube a Zatím. Jim... přijďte za náma na Patreon. Určitě. Potom. Bavili jsme o tom, co tě to takový sere. Jo. A pak mu tak řekneš tu cenu a on ticho. Kdyby ti aspoň napsal, že je to drahý. on prostě úplně tě mutne. Úplně ho mm. to... to je vždycky něco na mě. Co si mi stal fuck up? Jakože, fuck, jakože, tak mi Borec dovezl na motorku uh, blatník, že chce v té barvě, v tom modré, chce plexiskol, jsem udělal. Nenapadlo mě, že jsem to nastříkal, abych to přiměřil tu barvu. <laughs> tak jsem to vzal a říkal, to nedám. <laughs> a on, co? Proč ne? Tak jako v 15. prostě nevíš, co chceš dělat. A to mě na tom strašně se. No, no. Jak ty si v 15. ve 14. a ty můžeš no. říct, co budeš dělat. No. Záleží, jako těch... pokud nemáš mě fakt kotá jako na něco. No a, a je vědě, že jo, ty prostě na klavír a tak tě pošlo prostě na hudební školu. No, jasně, jo. Tak to jako jo, ale pokud jsi takový ten průměr, a vůbec, tak, tak, každý tak, mančel, tak, tak, neví, tak, záleží prostě, to je fakt na těch rodičích. A když jsem to měl já, tak kolikrát, když si asi v skupinách Facebookových, tam se něco zeptáš, ty to jsou... To, korva kurva nevíš, boj, a to,